Čau všichni, teďka se podíváme na to, jak zahrát jarní sezónu. Konkrétně dají tyhle ty výzvy. Ty zde máme, teďka dělám tu Microsoft Mr. Spotlight. Takže začínali jsme tady, duším. To je, to ještě nemám. Dohraný vlastně. A teďka mám nastavený bod sem. Takže pojedeme tady na tu Ténová. Já už dva závody odjetý mám, takže mě chybí třetí. Myslím si, že to je ten poslední. Ale tak uvidíme. Jedem tam to splnit. Teďka jezdím s tím LaFerrari, je to vytuněný na max, tuším, mělo by to být. Takže jo, valí to celkem slušně. Trošku jsem změnil kameru, aby bylo líp vidět na to auto a jako celkově na provoz. Já si myslím, že by to mělo být lepší teď. Já bych vám řekl upřímně, tak furt tápu, jestli si pořizovat tu Ultimate edici nebo ne, protože bez jakýhokoliv varování, bez jakýkoliv zprávy mě bylo bloknutý všechno online hraní. Prostě jo, tady tvé jmenovce byl zablokován přístup k této funkci. A co... To by mě ani tak neštvalo, já jsem jezdil většinou stejnak jako v Soulu, ale to mě třeba to, že nemůžu ani do aukcí chodit a to už je celkem znát, jako to už bych rád. To už bych si rád jakože užil. A hrál to i tím, že si třeba odemču ty designy, kdo vytvořil. Nebo jestli vydražím ty designy. To mě celkem chybí, to se mě líbilo. Jo, ani vlastně tady ty schémata nemůžu hrát. To někdo vytvořil. Což je celkem jako hodně blbý. To je na prd, no. Tak nevím, jestli by mělo cenu si brát Ultimate edici. Zatím to hraju na Game Passu jenom. Ale uvidíme. A právě co mě přišlo divný, takže ani v centru zpráv, tak jsem neměl nic o tom, že bych dostal ban nebo něco v tom stylu. Prostě najednou jako když utne, šup a mám zablokovaný přístupy. Tak uvidíme ještě no, třeba dostanu nějaký vyjádření, já jsem napsal na support, uvidíme. Pokračovat v události, ano, jedu se svým LaFerrari. A musíte mít obtížnost velmi zkušenou, takže už je to trošku výzva, abyste to zajeli. To bylo špatný. Tady asi budu hodně vracet, no.
Protože tady kolikrát se nepovede něco projet tak, jak by člověk chtěl, tak to musí vrátit, jinak už nemá šanci je předjet, ty protivníky. Ale zatím to jde celkem dobře tady na té dráze. Vráty svině mě furt vytlačují a nechcou mě pustit před sebe. Tak, a je to, jsme tam. Paráda. No tohle to úplně paráda nebyla, ale dobrý, zvládám. Nepustím je před sebe. Nikoho ani omylem nepustí. Tak a už jsme v cíli. Ráda. Jo, a máme celý šampionát dokončený. Vždycky jsou tři závody. Tak máme nový Ferrari Dino. Něco lepšího, ale dobrá. Spokojíme se s tím, co je. Máme nový auto, paráda. A ono vám to takhle vždycky oznámí ještě. Kdy vám to auto přidá. No, podíval bych se teďka spíš na poslední výzvu, co tady je. Toto je společný a já, jelikož nemůžu online, tak to prostě nemůžu splnit. A co tady máme? Kulturní ikony. Takže to půjdem splnit, to půjdem zajet. Turn around when it is safe to do so. Já zkusím dát ještě úplně naplno ten náklon kamery. Jo, asi to je dobrý takhle. Vypadá to v pohodě všechno. Oh, teďka valíme krásně. Škoda. Byla to tak krásně čistá jízda. Teďka tento bohno jinak. A teďka znovu. Tak, aha, my musíme mít nějaký starý auto.
A ještě navíc offroad. A teď se nám přidali další dva závody. Nebo tři. Jo, takže my nemůžeme ničím jiným jet. Já můžu maximálně, já nemůžu ani nic jiného koupit, já můžu maximálně tady toho Jaguára. Pěkný, no. Tak, hold, si vezmeme Jaguára. Ty vole, co si děláte, fakt srandu. Já jsem tady fakt totálně omezený v tom výběru. To se mně moc nelíbí. No jo, moment, ale já potřebuju to auto teprve vytunit. Teď s tím nemůžu přece jet, to není vůbec vylepšený, to nemám šanci. Jsi velmi zkušený s tím předjet vůbec. To jako ani náhodou. Ale šlo, možná to půjde tady vylepšit. Uvidíme. Vypadá, že jo. Takže vylepšit vlastní upgrade. Jasně. Přidáme, co nejvíc to půjde. Je trošku šance někoho porazit. A už nemůžu nic jiného, protože už by nám to hodilo do Bčka. To nesmím, ještě tohle můžu. Tohle ještě můžu. Ale už asi nic jiného. Uvidíme. Toto můžu, protože to jenom odemíká tuning. Ne, to nesmím. A to taky nesmím. Pojku nemůžu měnit. Hnací hřídel taky ne. Teda jako spojku ani převodovku nemůžu. Trojí taky ne a diferenciál. Jo, ten můžu. Kola. Dobře, ani ty nesmím. Ani šířku. To je masakr. Tyhle se mě na tom líbí, jo. Já ani nemůžu vylepšit tohle. Tak to je už fakt zlý. Ale zadní můžu. Tak to je paráda. Jaguar můžu nechat. Dobrý, tak berem. Tohle nesmím. Tohle můžu.
Stavbu nemůžu. Tohle taky už vůbec nemůžu. Že to bude všechno. Co můžu vlastně s tím autem udělat. Tak uvidíme, no, jak to půjde. Znamená se jeden závod, ještě jeden a hotovo. Zde jsem si dlouho hrál tady s tou úpravou. Tak jo, berem Jaguara a jdem na to. Jsou zvědavý, jak to půjde. Jdete úplně jiný styl, než jsou zvyklý. Ty super auta. Ale zatím dobrý. Z nějakého 7. místa jsem se dostal hnedka na 3. To jde. Akorát doufám, že dojedu tady ty dva přede mnou, jako jinak nemá smysl ten závod. A teda je to strašně nebohrabaný to auto. Ale aspoň na rovinkách má vysokou maximální rychlost. Ne, předjedeš mě. Dobrý, už se dokážu udržet na první pozici. Takový strašně pomalý s tím LaFerrari, když to měl v oběti už celý 3 kola. A už celkem nabírám náskok, to je paráda. Jako na maximálku je tady ten Jaguar hodně dobrý. Na brždění je zase hodně špatný. Že brzdy to má hodně lenoční.
Konečná. Vypadá to, že jsem vyhrál, protože ty už mě nestihnou dojet. To jo, super. Has just secured their place into round four of the Dirt Racing series. So the new event program has been added to your schedule, and judging by your previous performance, I'm looking forward to seeing what you make of these. Tak jo. Já jsem se umístil v nějakých dalších závodech. Ale o tom až příště. Já vám děkuji za sledování. První závod z nového šampionátu jsme splnili, v příštím videu si dáme další dva závody, které chybí, aby jsme ten šampionát vyhráli. No teď už se s vámi rozloučím, díky vám moc za sledování a za vaši podporu a čau.